Krásný den, přátelé. Naše firma se každý den posouvá dál. Naše filozofie je jasná. Chceme mít nejen spokojené klienty, ale hlavně i vás, naše makléře. Víte, že v realitách udáváme nový směr, inovujeme a věci děláme nově a netradičně. A právě takové bude naše příští setkání makléřů. Bude čistě o vás. Chceme, abyste se společně s námi odreagovali, pobavili a načerpali sílu dalšího období. A proto jsme si pro vás připravili den plný zábavy. Sejdeme se ve vinařství u Kapličky. Už od Brna jsem jako na trní, ta sladká píseň tak blízko zní.